generátor z plodiny vodní páry. To jsou ale kola. Nejsou opravdová, jsou to virtuální. Ruší gravitaci a nadnášejí vůz přízně. Co je tohle? Přídavný pohon. Zrychlí Batmobil za 2 vteřiny na hybnou rychlost. A co ten zvuk? Sonar. Sleduj. To bylo super. Já nelžu. No a můžu dovnitř? Počkej, Diku, nemůžeš. Jste v pořádku, pane Brusi? Žádný, Alfrede, planý. Ukázalo se, že auto má přecitlivý lisy. Batmane, tady je komisar Gordon. Slyší mě? Tady Batman, mluvte, komisaři. Právě jste dostali zprávu, že se Joker zmocnil Arkhamského ústavu, osvobodil kovance a zaměstnance lidí a porkojný. A co chcete? Jdeme. A všude po městě